Tak opravdu to bude dneska o dětské duši, o dětských duších s psychiatrem pro dospělé. A to naše téma, jestli jsme připraveni my dospělí nepokazit budoucnost našich dětí. Tak se jmenuje celé téma, ale je to vlastně otázka. Tomáši. Děkuji, že jsi mě sem pozval. Já jsem se nejdřív to přislíbil, pak jsem se vyděsil, když jsem zjistil, že budeme mluvit o dětech. Jak jsi říkala, já jsem primárně psychiatr pro dospělé a vlastně jsem začal před pár lety trošičku občas si něco zmiňovat o dětech, hlavně z toho důvodu, že mě ta situace začala extrémně štvát. Protože vlastně byla doba covidu, kdy jsme viděli, že vlastně ty děti byly na posledním místě. Česká republika byla rekordmanem v délce zavření škol. Byla situace, kdy se zavřeli hotely na začátku pololetních prázdnin, takže děti, které skutečně... Promiň, já jenom dodám, že ty jsi sám otec 4 dětí, takže jsi to sledoval i v praxi. Takže já jsem skutečně viděl tu surovost, že děti jako nesměly přezít vysvědčení, že děti jen co začaly prázdnit, tak se jim prostě všechno pozavíralo. Takže skutečně jsem byl v situaci extrémně naštvaného nejdřív rodiče a potom psychiatra, protože se u mě začaly ty děti víc a víc objevovat, protože vždycky nějací nešťastní rodiče přišli s dítětem, nemohl byste se kouknout na dítě, já jsem vždycky říkal, nejsem dětský psychiatr, ale než ho seženete, tak samozřejmě se na dítě podívám a ty děti u mě zůstaly. Protože... Nebyl jsi jediný z odborníků pro dospělí. Protože ti dětští psychiatři jednoduše nejsou. Jak si to vysvětluješ? Kdybych se rozhodovala, zda chci být psychiatrička, psychiatrině, co se říká? Říká se oboje. Pro dospělí nebo pro děti. Já bych si vybrala ty děti a já nechápu, proč je vlastně relativně ještě dostatek pro dospělí, ale u těch dětí je to naprostá tragédie. Já si myslím, že to je mnohem těžší práce. Protože jednak ten dětský psychiatr do značné míry prostě naráží. Pracuje s tím nejslabším článkem toho systému, takže dost často vidí, že by bylo potřeba léčit tu rodinu jako celek nebo léčit aspoň jednoho z těch rodičů. Místo toho u něj prostě skončí to nebohé dítě. A je tam skutečně spousta jako komplikovaných diagnóz, které jsou emočně strašně těžké. A ty diagnózy, ono jich je čím dál víc. Jeden terapeut, Dan Horina se jmenuje, mi říkal, že ho strašně štve, protože on byl v situaci, v jaké si byl ty. To znamená, že tam rodiče vodili ty děti a přemlouvali ho, aby se jich na chvíli ujal, dokud se nenajde nějaké místo u psychiatra pro děti. A on říkal, že nejhorší je, že ty děti si začaly sami se začaly diagnostikovat a už k němu chodí s tím, že mu, dobrý den, pane doktore, mě je to a to a to a to, pomožte mi. A třeba jim to ani není. Takže je tohle věc, která to komplikuje, že děti googlí, až se dogooglí k tomu, že jsou na tom špatně? Já si myslím, že tím dětem je opravdu špatně, nebo spíš tedy dospívajícím. Ke mně skutečně jako malé děti nechodí, těch dospívajících bohužel u mě prostě přibývá značnou měrou a měl bych přibývat výrazně víc těch lidí, kteří pracují s dospívajícími. No problém dospívání je do značné míry problém identity, protože končí jeden příběh, končí příběh dětství, blíží se příběh dospělosti, který je někde zatím v nedohlednu, ten člověk prochází určitou fázi, kde skutečně jako vůbec neví, kdo je a co je a hledá nějakou identitu. A vlastně to, že ten člověk místo, aby prostě si uvědomoval, je mě špatně, nevím, co se životem, děje se ve mně hromada změn s mým tělem, s mou duší, s mými hodnotami, tak ve chvíli, kdy ten člověk si najde nějakou přihrádku, do které se může zapasovat, tak se mu uleví a nám to tu práci svým způsobem komplikuje, protože vlastně je to trochu jakoby rezignace na hledání pravdy potom. Ty si třeba sám u sebe pamatuješ, když jsi hledal svoji identitu? No, já jsem měl takovou tu jako těžkou intelektuální pubertu, kdy jsem prostě četl Klímu a zjistil jsem, že mě vyrostl nos a cítil jsem se neperspektivní a nemilován. Ale na druhou stranu jako je to zpětně takový jako ten silný intelektuální příběh, kdy skutečně jako člověk jako velmi poctivě hledá. Proč tolik dětí a čím dál víc dětí páchá sebevraždy? Já jsem v prostředku covidu dělala rozhovor s vedoucím dětského ára v Motole a on mi opravdu řekl, že dvojnásobný počet dětí mu tam přivážejí. S tím, že některé samozřejmě ani nedovezou, takže to číslo je ještě horší. To je strašně těžký téma, strašně těžká otázka. A vždycky v našem... Ale obdeny v médiích. A vždycky v našem oboru je strašně těžké hledat nějakou kauzalitu. Ale znovu, to, co my jsme v těch posledních letech těm dětem udělali, to skutečně není úplně dobrá věc.
teď myslím skutečně jako zavření škol, obrovská existenciální úzkost, rozrušení sociálních vazeb, plus teď vyšel průzkum, který se sdílel úplně všude, vysoké desítky procent dětí, které mají deprese a úzkosti. 40% vlastně žáků devátých tříd. 40% si myslím, že tam byly deprese, 30% úzkosti a nevím, na kolik se ty kategorie překrývaly. No to, co zažívají deváťáci, je docela hruze. Jsem začal hezky depresivně. Já jsem se těšil, že to trošku... Já se bojím, že i skončíme teda, jo, ale co můžeme dělat my? Ví se jasně, že ta pravidla určovala vláda v době covidu. Nevím, jestli rodiče na to nebyli připraveni, tak jako nikdo na to nebyl připraven. Každý to dělal nejlépe, jak uměl. Ale co můžeme dělat teď? Já si myslím, že pokud chceme vyslat vládě, politikům, světu nějakou zprávu, tak by to skutečně měla být zpráva, že na dětech záleží. Ke mně, když chodí cizinci, tak dost často říkají, že žijeme v krásné země, ptají se, proč vlastně nemáme rádi děti. Že na to přišli? No, protože my těm dětem se opravdu chováme nějak jakoby odpudivě. Teď zkus být konkrétní. Já absolutně tápu. Křičíme na ně, okřikujeme na ně. Opět velká společenská debata, jestli v pořádku děti být nebo nebýt. Takový detail, včera večer jsem přiletěl z Itálie. V Itálii je naprosto normální, když sedneš do letadla, že ti dají, že si sebou můžeš vzít pití pro dítě. Mm-hmm. U nás ne. Jarní kauza, jak celý národ byl prostě potěšen, že někdo prostě v restauraci prostě vylepil desatero hnusného zacházení s dětma v podstatě. Všechny tady tyhle ty detaily, to, že deváťáci zažívají šílený drill ohledně přijímaček, který je nelidský, podle mě to je na hranici skutečně zločinu proti lidskosti. A jako příliš, my máme oba deváťáky, takže to máme v přímém přenosu opravdu. A příliš nepřiháním vůbec ta absurdita, že ty máš výtvarně nadaný dítě, já mám jinak nadaný dítě, musí všechny děti zvládnout matiku a češtinu. Jako kdybychom prostě, jako kdyby tvé výtvarné dítě musel dělat prostě přijímačky na výtvarnou školu z hudebky. Jako naprosto prostě není respektován jako talent těch dětí. Dobře, tak mi řekni, jsi psychiatr, jsi terapeut, co a jak to děláš se svými dětmi tedy? Dej mi manuál. No, já bych začal úplně u toho hesla na začátku. Já jsem si myslel, že mě překvapí, že položíš mi tu otázku, jestli jsme připraveni neskazit budoucnost našich dětí. Já jsem ji dala na začátku. A ty jsi mě překvapila, nedala jsi mě v tu chvíli, kdy jsem ji čekal. Já si myslím, že to je ta nejdůležitější otázka. A myslím si, že my nejsme schopni produkovat budoucnost nás dvou, jak jsme se bavili teď o představce. Mm-hmm. My nevíme, co udělá umělá inteligence s žurnalistikou a s psychoterapií. Já to už máš... tuším. Já mám, doufám, před sebou otrovu. Já přemýšlím o několika rekvalifikačních kurzech. Na designerku 3D světu, protože máte výtvarný talent v rodině, což mě bohužel úplně nečeká. Ale já myslím, že psychoterapeuti budou potřeba čím dál víc. Já si myslím, že on ten robot prostě neusne, bude mít data z chytrých hodinek, z chytrých telefonů, z prohlížeče, ze všeho. Já si úplně nedělám iluze, že? Já mu chci koukat do očí, rozumíš? No, fakt. Ty jo, protože my jsme ta generace, jak bylo před obědem, kteří jsme zažili ještě oba dva ty světy, ale naše děti jsou už ten svět internetový příliš nepamatují. No. Tak jak to udělat, abychom svým dětem tu budoucnost, když už ne, připravili dobrou, tak ale jim ji neskazili opravdu. Tam jsou dvoje mantinely, ve kterých je potřeba se pohybovat. Já jsem přemýšlel, že když já jsem vyrůstal, tak jsme se báli zkázy světa. A vlastně, když jsem to člověk podívá z hlediska duše, nevědomí, psychoanalýzy, vlastně, kdyby to byla fantazie, tak je to v pořádku. My jsme si představovali, že někdo, kdo by pro nás měl být přítel, Amerika, sem vyšle rakety a zničí tento svět. Kdyby to byla fantazie, tak takhle vlastně vypadá dětská duše, která má toho prostě všemocního rodiče a bojí se, že ten rodič prostě bude zdestruovat ten svět. Toto je v pořádku, protože vlastně to dítě, když prostě vyrůstá, jde do puberty, rebeluje, tak je to střet s tím mnohem silnějším soupeřem. Problém je, že to nebyla fantazie, že to byla realita. Moje děti zažívají to též, přichází do světa, kde my jim prostě likvidujeme planetu. Kdyby to byla fantazie, bylo by to krása, bylo by to, jenže je to realita. A další věc, která je tam strašná, že tehdy tam byl ten externí nepřítel.
pro někoho komunisti, pro někoho zlá Amerika, zatímco tak jsme to my. Takže já vlastně... My obklopeni dalšími a dalšími nepřáteli. Ale jsme to my sami. Hmm. Dobře, jako aktuální téma je samozřejmě Putin, Hamas, ale to skutečně aktuální téma je zničení planety. Hmm. Takže vznikají ty klimatické tísně, které mají děti vlastně, a přijde ti, že to je od nich autentický, protože co o tom vlastně všechno vědí, nakolik si to zjišťují, mluvíš o tom se svými dětmi, jsou z toho opravdu frustrované, z toho, co jim necháváme pro jejich budoucnost, když my už tady nebudeme? Já si myslím, že to je směs tady těchto dvou věcí, že to je směs nějaké té nevědomé fantazie, že to je ten skutečně jako rodič, agresor, který ničí ten jejich svět, ale zároveň je to samozřejmě realita. A pokud ty děti se zajímají, a ty děti se naštěstí zajímají, tak ví, že my jim ten svět skutečně ničíme. A no právě svůj. Máme potom my nějaké morální právo kázat jim o zodpovědnosti? Já si myslím, že ne kázat, ale myslím si, že diskutovat. Hmm. Myslím si, že diskutovat a říkat jim prostě, snažíme se prostě žít, snažíme se tu planetu zatěžovat co nejméně. Hmm. Snažíme se žít zodpovědně, jak z hlediska ekologie, tak z hlediska hodnot, pravdivosti. A selháváme. Hmm. Já si myslím, že ten jo, do nějaké míry, víš co, když jsi vyrůstala před 30 lety, tak tvůj rodič nějakým způsobem se mohl vymezit vůči systému. Jenže zatímco my teď skutečně participujeme na té destrukci. Hmm. Měli jsme to jednodušší? Já si to pořád totiž myslím. Já na to... Takhle, budu konkrétní. Já jsem měla možnost. Ekonomka, gymnázium, možná nějaká průmyslovka. Moje děti mají tolik strašně možností, že si myslím, že jsou z toho naprosto bezradný a dezorientovaný. Že to vlastně to plus se stává pomalu mínusem. No, já co vidím ty děti okolo, tak ve skutečnosti si tak jako vybírají z omezeného počtu možností. Já si myslím, že skutečně větší problém je, já říkám svým dětem, že oni se teď budou prostě rok intenzivně připravovat na přijímačky, což je vstup do elitního klubu, který je připraví na život v druhé polovině 20. století. Mm-hmm. Oni tuší, že když skutečně absolvují tady toto martyrium, který je mnohem horší, než který jsme absolvovali my. Já jsem skutečně jako nedřel na přijímačky zdaleka tak, jako ty děti v současnosti. No my jsme se tady v zákulisí říkali, že vlastně ty děti nám začínají připadat do stěhové koně. No a já jsem říkal, že já, který zpravidla přináším workoholismu, tak učím své děti, že vlastně budou od nevidím do nevidím dřít, aby se dostali někam, kde to vlastně nedává úplně smysl. Takhle jim to říkáš? No já jim to úplně neříkám, ale oni nejsou blbí a oni to ví. To tak... já říkám svým dětem, ať hlavně a v první řadě dělaj to jednou, co je bude bavit. Ano. Ať se podívají na maminku, kterou její práce baví. A mají to jako docela, myslím si, příklad, že vědí, že mi to opravdu baví. Ale zažila jsem pár rodičů, kde ty děti chodí naprosto jak spráskaný psy na nějaké doučování něčeho, co nikdy nechtějí dělat třeba, protože rodiče si to přejí. Takže proto se ptám na to, jak k těm dětem, kterým mají ten život fakt složitý, teď ještě po době covidu, jak k ním přistupovat, nakolik je směrovat, jenom jestli nevykrejvat ta nebezpečí, jako, kterýma procházejí, co my můžeme dělat. Já jim říkám, že já se svou prací jsem velmi spokojen a že abych tu svou práci mohl začít dělat, tak jsem dohromady musel absolvovat 18 let vzdělání, no 8 let základky, 4 roky gympel, 6 let medicína, který v podstatě nijak nesouvisí s tím, co v životě dělám. Hmm. Protože... Ani ty vysokoškolské roky? Ne, za 6 let studia medicíny já jsem měl 2 týdny psychiatrie a 1 týden psychologie. To je veškerá... A prý jsi dobrý psychiatr. Děkuju. No protože po té, co člověk tady toto všechno absolvuje, tak začne chodit na výcviky. Hmm. A pak se dovzdělá, ale skutečně... Ty jsi chodil vlastně ke slavnejce Vodňanské. Já jsem chodil mimo jiné ke slavnejce Vodňanské. Hmm. Takže tyto výcviky ti dali nejvíc. No, jenom. Jenom. Jenom, protože když člověk vychodí medicínu, tak se vyzná v antidepresivech, vyzná se v lékách na psychózu, mimo jiné, protože byl vyučován vyučujícími, kteří znali skvělé léky, neznali absolutně nic o psychoterapii. Teď se to doufám mění, ale jo, já svým dětem vysvětluju, já jsem musel přežít 18 let školy, kde jsem se naučil spoustu úžasných věcí o fyzice, o chemii, o dějinách dělnického hnutí, o grečem, ale nedozvěděl jsem se prakticky nic, co bych pak v té práci pokračoval.
A říkám jim, dobrý, je pravděpodobný, že prostě budu rád, když nebudete profesionální youtubeři. Budu rád, když prostě vaše profese půjde nějakým jiným směrem. A to bych taky byla ráda, to musím říct. A když... jenom nic, taky rezonují v hlavě všechny písničky od youtuberů, který pořvávají mi děti, když je... Zkus nějaký popěvek. Tvoje děti ještě nespívají Vývar zkrátka. Ne. Jo, to je dobře. Tak to zní docela sympaticky. No, je to na melodii We Will, We Will Rock You, tak je Vývar, Vývar zkrátka. Pošleš mi to, jo? Ne, ne. Páni. No a říkám jim, že pokud nebudou youtubeři, tak... Takhle, oni dneska chtějí být youtubeři, tvoje děti. Nechtějí. Díky Bohu. Mm-hmm. Ale říkám, že pokud nechtějí, tak prostě budou muset absolvovat přijímačky z matematiky a z češtiny s co nejlepším výsledkem, i když z nich nebudou rozhodně češtináři a i když z nich nebudou matematici, přestože si myslím, že na to mají nějaký talent. Tak to je, není pro ně moc povzbudivé. Víš co, tak to by žurnalistika asi něco dala aspoň. Já jsem nevystudovala žurnalistiku. Ale nějak jsem trefila do jedné redakce jednou. Ale dobře, tak ty jsi zmínil ten workaholismus. Z mého pohledu strašně zajímavý téma. My jsme spolu jednou dělali rozhovor o workaholismu, protože opravdu ty se tomu věnuješ. Je to jedna z tvých specializací. A přijde mi, jestli my ty děti skutečně nevedeme k tomu, aby jednou byli workoholici. Ty jsi tady už konec konců před chvilkou řekl, že dětem vysvětluje, že budou makat až do nevidím, nebo co, jak jsi to řekl? No, v podstatě jak tomu nutíme. V podstatě nutíme minimálně ten rok té deváté třídy skutečně jako nežít. Takhle, já jsem byla na třídnických schůzkách a třídní učitelka mého syna tedy, dobrý, ne, to já stejně improvizuju, mého syna deváťáka, tak říkala, musíme ty děti uklidnit a tak dále. A pak říkala, ať chodí na nějaké testy jakoby na nečisto. Jo. A že tam teda uvidí, že jde vlastně o hodně. Že uvidí, jak holčička před ním omdlívá, chlapeček za ním zvrací. Já jsem říkala, tak hezký popis situace, paní učitelko, a jak je máme jako uklidnit, aby jako fakt to tak neprožívali. No tak nějak to zahrála, ale ta otázka teďko na tebe. Jak ty děti uklidnit, že teďko jako nebude konec světa, jestli se to nepodaří? Jak z nich nedělat ty workoholiky? Pořád se vracím k ty první otázce. Já nevím. Já absolutně nevím, protože skutečně ano, ta devátá třída je naprosto klíčová, protože je to období, kdy skutečně se nějakým způsobem už, dejme tomu, skončilo dětství, už, dejme tomu, začíná to dospívání a teď těm klukům začne růst fousy, začne mutovat, holkám začínají růst prsa, začíná se tam dít kdeco s tím tělem. Oni se nevyznají ve vlastním těle, nevyznají se ve vlastních emocích. Jo. Je to obrovská emoční bouře, mění se naprosto sociální vzorce, mění se všechno. To jasně, znamená, takže dětské... můj syn přišel domů a říkal, mami, já už jsem z toho strašně unavený. U nás ve třídě, kdo si nevymyslí nějakou sexuální identitu? A teď oni to mění prostě, Krištof to měnil zase předevčírem, tak jako je vyautovaný z ty třídy a mě už to jako nebaví. Takže jdeme do minového pole. Tak jo, tak pojď. Jenom dokončím to větu předtím. To období je extrémně náročný, proto taky tolik psychických onemocnění začíná v té pubertě. A ty děcka ten rok nemají strávit tím, že prostě jdou z přijímaček na nečisto do doučování z češtiny, matiky, z CIO testů a nevím, kde čeho, mají prostě nějakým způsobem žít, socializovat se, snažit se pracovat se sebou samými. Myslím si, že to je skutečně strašný a já neznám jako snadnou odpověď. A sám to děláš? Chodí děti na různá doučování? Jasně, že chodí. A taky jsem teď přihlásila. Zjistila jsem, že asi jsem špatná matka, protože moje dítě nechodí na doučování. Ostatní, jo, tak jsem rychle nelenila a taky jsem... A vlastně nevím, co to dělá. A dobře, a my dva jsme sociální vrstva, která si zaprvé může dovolit zaplatit svým dětem vzdělání. No, já jsem trochu samouživitelka, ale dobrý. Ale jo, jako dobře, nejsme schánova, prostě můžeme to pořád zaplatit. Za druhé, máme motivaci to zaplatit. Ale představ si, že skutečně budeš dělnice ve Vodňanském Kuřeti. Nikdo v tvé rodině neměl vysokou školu ani střední školu. Bude žít s plus minus minimální mzdy. A tvůj syn bude mít ten talent, který má teď. Tak bude dělník ve Vodňanském Kuřeti, protože prostě nikdo mu nezaplatí ty hodiny, nikdo mu neřekne, že by ty hodiny si měl zaplatit. Skutečně jako plýtváme obrovským talentem.
Teď jdeme do toho minového pole. Takže pokud... Ale, tak jo, dobře, než tam půjdeme, teda to ještě zdržím. Co udělat, aby se furt... Jsme u té otázky. Co dělám já se svýma dětma? No taky, ale my se tady bavíme o tom, jak jim neskazit tu budoucnost. A teď jsme tady vlastně se tady všem lidem přiznali, jak naše děti kurzujou, no. Když víme, že nevíme, proč to děláme. No, já vím, proč to dělám, protože zatímco všichni říkají, nebuď posedlý intelektem, třeba bude tvůj syn dobrý řezbář, můj syn je naprosto nezručný intelektuál, který má prostě úsek intelektu, kde je geniální a ve všech ostatních věcech je jako podprůměra. To ještě jako říkám, ale myslím, že geniální šachista nebo... Ten starší, který teď má ty přijímačky, tak jako na šach je geniální, ale jako, když se má zavázat kaničky, není to úplně jednoduchý, takže to, že by měl být řezbářem, není úplně pravděpodobný. Suchej zip. Takže on se musí dostat na Gimpl, kvůli tomu musí absolvovat tady tohleto překážkovou dráhu v disciplíně, která se ho nějak netýká, takže já se mu snažím vysvětlit to, co říkám teď tobě. Pokud chceš v životě nějak žít, musíš prostě přeskákat tady tyhle ty body. Já jako respektuju to, že prostě půjdeš na nejmenší minimum. A vlastně fungovat tedy jako nějaký odrazový můstek, jako ten, který tam stojí a čeká, jestli bude potřeba obejmutí a fungovat jako... Na jednu stranu prostě vytvářet trochu ty mantinely a říkat mu, máš před svou přijímačky, to znamená, myslím, že 2 hodiny Clash Royale dneska už stačilo, už by bylo dobrý dělat něco jiného. Ale zároveň jo, říct mu, pokud se na tu školu nedostaneš, svět se nezboří, půjdeš na rok do jazykovky a pak prostě bude druhý pokus. Protože díky bohu jsme z vrstvy, která si to může dovolit, na rozdíl od těch spousty lidí, kteří navíc prostě byli jako vtipně prostě vystrčeni z toho školního systému, aniž by měli peníze na prostě počítače, doučování, cokoliv. Případně já teda ještě řeknu synovi, můžeš být i dobrý truhlář, ale to je pro tebe slepá ulička. Ne, já bych taky nebyl. Já vždycky jsem říkal, že já kdybych pracoval v McDonaldu, tak na do smrti myl podlahu. Protože bych se nikdy nedostal přes tento bod na tu manažerskou pozici, kde bych, dejme tomu, mohl nějakým způsobem vyniknout. A úplně zasněně by si koukal na tu židličku v McDrive, veď? No jasný, protože bych prostě, jako nikdy bych nebyl tak dobrý umývač podlah nebo smažič hranolek na to, abych prostě se dostal, veď? Tak jo, tak minový pole. Máme totiž 7 minut. Mohl jsme mít ještě míněno. Problém, cokoliv řekneš o nebinaritě, transgenderu, tak může vyvolat válku. Cokoliv řekneš o tomto tématu, tak můžeš zároveň říct, že to je pravda a zároveň říct, že to pravda není. To znamená, pokud teď my dva si řekneme, je to reálný problém, jsou lidi, kteří prostě od přírody se narodili tak, že se narodili do špatného těla, je to nepochybně pravda. Pokud si řekneme tak, že se někteří narodili do toho špatného těla, tak napůl. Já nejsem sexuolog, takže nepůjdu do detailů, ale na druhou stranu, když za mnou přijde pacient s tímto tématem, já nemám důvod to rozporovat. Mám prostě pacientku, která mě 3 roky říkala, vždycky jsem prostě měla problém s tím ženstvím jako s celkem, když jsem nosila dlouhý vlasy, nenosila jsem sukně a obráceně, vždycky prostě to v tom ženství nemohlo být moc. Nechtěla bych být chlapem, ale vlastně necítím se být úplně ženou. Je to obrovský, velmi silný téma, který pro mě je vlastně snadný v tom, že já, když jsem chodil do 3. třídy, tak jsme měli ve třídě někoho, kdo se k nám hrnul do pánský šatny. Já jsem nechápal, co tam dělá, když je to holka. V té šatně jsem pochopil, že to je kluk, ale jako dlouho jsem si myslel, že to je prostě holka. Strašně dlouho jsem o něm nemluvil a teď jsem prostě zjistil, že je holka, konečně. Určitě, hlavně bych tady nechtěla ani jako náznakem to téma bagatelizovat, to musí zaznít. Ale mluvila jsem o tom s dětským psychiatrem Petrem Pétem. Já vím, to je velice... Promiň? Ke kterému chodí můj syn, no já. Já vím, ale to jsem nechtěla říkat. Ale je to strašně, strašně dobrý odborník a děti ho milujou. Jo. A ten je z tohoto tématu docela nešťastný a říkal, že samozřejmě jsou případy, kdy to tak je, ale že není možné, aby třeba od 5. listopadu do 3. prosince ve třídě 16 dětí prohlásilo, že jsou
opačný pohlaví. Jo. Že prostě to je nějaká sněhová koule a on to tam vlastně s těma dětma fakt reálně řeší. A jsou to vážné věci, protože oni z toho mají třeba úzkosti. Takže to je téma, který je vážný, ať už těch dětí je, kolik je reálně v nějakém jiném těle se cítí. Je důležité si říct, ti lidi existují, to, že je možnost s tím pracovat, je obrovská věc. Hmm. To, že to je, já nechci říkat, že to je móda, spíš je to nějaká prostě epidemie symptomů. A lidi se občas ptají, proč zrovna teď, proč zrovna tento symptom. My nevíme, proč za Freuda byly hromady hysterií, které pak zmizely, proč před 20 lety byla hromada anorexií. To je pořád a to se teda počet zvyšuje. A mimo jiný Peter popisuje, že vlastně ty trans, že ty gender fluid a nebinarity, že to svým způsobem kontinuita s tou anorexií. Aha. Takže znovu, ty se dostaneš do puberty, to tvoje tělo se začne měnit a skutečně je to trochu jako, takový jako předěl. Mezi dětstvím, dospíváním ten příběh se úplně změní, ty najednou máš pocit, že je všechno špatně a ve chvíli, kdy prostě ty si dozvíš, že je všechno špatně, protože, to jsme zpátky u těch diagnóz na začátku, zjistíš, že je všechno špatně, protože seš Asperger. Protože seš na spektru, přesně řečeno, jak oni ty v současnosti říkají. A možná, že seš, a možná, že ne, ale jakoby všechno se tím jako zjednoduší zredukuje. Všechno je špatně, protože mám ADHD. Možná, že jo, možná je to kus toho příběhu. Všechno je špatně, protože vlastně jsem se narodil do špatného těla. A vždycky to bylo tak, že jsi prostě znala lidi, kteří nějakým způsobem se potřebovali oddělit od té minulosti během toho rozpívání. Změnili se jméno, nebo si začali říkat přezdívkou, začali si říkat nějakým jiným jménem. V případě nějakých náboženských rituálů prošli běžmování, najednou začali používat ne křestní jméno, ale běžmovací jméno. Toto je trochu jakoby o ten kousek dál, že ten člověk najednou potřebuje jakoby tu identitu změnit jako celek. To, co je strašlivý, že se o tom nedá mluvit. S těmi dětmi myslíš? Nebo? V podstatě nikde. To je to, co říkám, to, to, že to je minové to je to pole. Minový pole. Protože ve chvíli, kdy za tebou někdo přijde, a to je jeden z důvodů, proč já vlastně vždycky mám tu pojistku, já nejsem dětský psychiatr, nepracuji s dospívajícími, protože to je opravdu minový pole, protože ve chvíli, kdy za tebou někdo přijde, řekne, já jsem teď přišel na to, že nejsem Renata, ale že jsem Karel, a já řeknu, mohli bychom se o tom pobavit trochu víc, tak hrozí prostě výbuch toho, že já vlastně jsem... Zbagatelizoval můj pocit? Jsem, nebo? Že jsem transfobní. A nejsem. Základ psychoanalýzy je možnost o věcech přemýšlet, o věcech mluvit. To znamená, že ještě jakž tak se o nich dobře mluví na terapii, ale špatně třeba v médiích, protože to může být překrouceno, vytrženo z kontextu a tak dále. Jo. Jo, a špatně se... A nejlepší je to na konferencích. No jasně, tady to nikdo neslyší. A v rámci prostě nějakých edukací, jak říkám, je to prostě strašně nebezpečný pole. A vlastně ta agrese může a nemusí být součástí toho symptomu, ale velmi často je, protože ty, když máš v sobě, dospíváš, zacházíš zase s vnitřními konflikty, s vlastní agresí, sexualitou, se vším. A najednou ti to umožní jakoby vyhodit toho nepřítele ven. To znamená, všichni ti lidi, kteří odmítají uznat, že ode dneška si Karel, tak to jsou nepřátelé, to jsou vlastně strůjci toho neštěstí. Ale ono se to možná týká i všech diagnóz, protože velice amatérský pohled, ale mám pocit, že když to dítě si najde diagnózu, tak se mu vlastně uleví, že si začne sám samo sobě rozumět. Dostane jakoby návod k použití. Já neřeknu, což není vždycky dobře. Což není vždycky dobře, ale na druhou stranu, já proto jsem radši terapeut než psychiatr, protože jako terapeut já ty diagnózy nemusím moc používat. Já vždycky říkám, snažme se to nedát do té krabičky, ale snažme se skutečně jako pracovat s tím, co se děje. Strach, obavy, úzkost, nerozumím si s vlastním tělem, nevím, co se vlastně v tom těle děje. Snažit se jako být do té větší hloubky. A to, co naštěstí u nás ještě se moc neděje, ale co na tom západě se děje rychleji, Freud si mohl dovolit ten luxus, že těm lidem říkal, dokud jste v analýze, nedělejte velké změny. Protože on vždycky říkal, náš úkol je zastavit ten proces, to je pojem odehrávání, že vlastně, když se v tobě něco děje, máme tři vteřiny. Ty o tom nepřemýšlíš, ale jdeš do akce. A on říkal, teď nejděte do akce, přemýšlejme o tom. To znamená, když ke mně přijdou rodiče,
13-letého kluka holky říkají, já říkám, mluvte o tom, otevřete to pole, jak se o tom dá diskutovat, ale oddalte tu akci, jak se o tom dá skutečně mluvit. Tak a já jsem, moji kolegové editoři nemají moc rádi, protože já odezdávám strašně dlouhý rozhovory. Já vždycky se tak úplně vnořím do toho, co ten můj respondent říká, že pak tam mám cedulku, je tam napsaný konec. Takže já to opravdu zkrátím, ten svůj pocit, co jsem tady chtěla hrozně rozebrat. Jakou mají naše děti budoucnost? Poslední věc. A stručně. Já si myslím, že vůbec netušíme, protože ta budoucnost se mění tak rychle, že skutečně my netušíme budoucnost nás dvou. Hmm. Ale na druhou stranu, já si myslím, že naše děti mají rodiče, kteří prostě jsou ochotní s nimi mluvit, diskutovat a přemýšlet a být jim oporou, což si myslím, že to je to nejvíc. No. Moc ti děkuju, Tomáši. Já moc děkuju. Já se omlouvám, jestli jste si z toho něco vzali. Já teda jo, ale asi to bylo nakousnutých 16 témat. Takže děkuju, že jste tady s náma byli a já už se loučím, protože Vítek už mi bere mikrofon na shledanou. Děkuju.